Posloucháte podcast největšího českého foto- a videospecialisty Megapixel.cz. Rozhovory s osobnostmi ze světa digitální tvorby vás provedou Monika a Martin. Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Megapodcastu. V minulých dílech jsme řešili spíš komerční fotku, ale dneska to vezmeme trošku víc emoční cestou, pobavíme se o reportážní fotce, o focení na Ukrajině, ale zabrousíme i do svatebního focení. Dneska tady máme Ondru Vachka, což je náš kolega, vedoucí prodejny Megapixel v Praze. Ahoj Ondro. Ahoj. Čau. Jsme rádi, že jsi přišel. Na začátek to asi odstartujeme nějak rozehřívacím kolem, jak ses vůbec dostal k focení. Sebral jsem foťák a začalo mě to bavit. A už to bude nějakých 10 let, plus minus. Vzpomeneš si, jaký to byl foťák? Úplně první foťák to byl nějaký powershot od Canonu, nějaká 290 na tuškový baterky, potom FE10 od Nikonu a první zrcadlovka, tak to byla Alpha 200 od Sony. To jsem dostal od bráchy, protože si koupil 550, tak tahle ta padla na mě. Fungovala mi nějaký 3 měsíce, než se rozbila. A na tom jsem prakticky začal pořádně fotit. No. Takže jsi začínal čistě na digitálu, nelíznul to nějaký kinofilm nebo? No to byla ta FE10 od toho Nikonu. A na to si fotil nějak víc? No. Tak rok a půl maximálně, jako pár svitků skrz to prolítlo, nic moc. Spíš jsem se tomu filmu potom dostal později. Jsem si vlastně pořídil Zorkyho 4, Feda 3, Flexaretu 6, takže takovýhle kousky mě potom bavilo používat. Ale ten film prostě eventuálně už byl moc drahý, tak jsem přešel na digitál naplno a to byla vlastně moje první fujinka a na těch jsem doteď. Říkal jsi 10 let, když jsi byl malej kluk, tak tě focení vůbec nezajímalo, nedostal ses k němu nijak? Vůbec jsem ani pořádně nevěděl. Oni bráchovi občas měli někde nějaký foťák. Vím, že brácha mýval kdysi H9 od Sony, to byl taky ten jejich první foťák s ním nightshotem a podobně, to bylo docela zajímavý, ale já jsem se tomu nikdy nějak moc neoddal, až spíš na střední. Tam jsem začal fotit, protože jsme to měli v jednom roce jako, jak se to řekne? Já úplně nemůžu mluvit dneska. Nepovinný předmět nějaký. Povinný předmět, to je to slovo. Tak. No, takže tam to byl prostě předmět v jednom roce. Protože jsem chodil na takovou částečně uměleckou školu, ale tam mě to moc nechytlo, protože ten učitel to moc mě nechytl, moc mě to nebavilo, tak nakonec ty foťáky jsem položil na další dobu a já jsem vůbec tu fotku položil na další dobu několikrát. Já jsem vlastně po té A200 si pořídil Canona 550 Dčko a s tím jsem fotil tak rok a pak zase 3-4 roky se válelo na poličce, vůbec jsem na to nesáhl, vůbec mě to zase nebavilo. Pak jsem zase sebral foťák, něco málo jsem pofotil a zase jsem na to rok, dva nešáhl. Až potom, když jsem si vlastně pořídil ty Fujiny, tak od té doby jsem prostě fotil non-stop, snad každý den několik let v kuse. Až teď později vlastně to trošičku zpomalilo, že tak jednou za týden někam vypadnu s foťákem. Musela přijít ta pravá chvíle. Ta pravá chvíle, ta pravá technika, co mě bavilo používat a to pravý téma, protože předtím jsem pořád nevěděl, co fotím. Snažil jsem se fotit tady nějaký portrét, tamhle nějakou svatbu, tamhle nějakou krajinku, dlouhou expozici. Všechno to vypadalo příšerně, jako má každý takový ty začátky, přepálený HDR-ko, portréty, kde byla jenom jedna barva, zbytek černobílej a podobně, tady ty příšernosti jsem fotil. A až eventuálně jsem se vlastně oddal a kompletně propadl ty černobílý fotce těch momentek. No. Ty jsi mluvil o tom, že jste to měli ve škole jako nějaký okrajový předmět a že tě to víceméně odradilo. To je docela smutný, když na umělecké škole nebo na škole s uměleckým zaměřením vlastně je to nastavený tak, že ten pedagog nebo ta osnova odradí vlastně žáka od nějaký kreativity třeba v nějakém oboru. Můžeš to nějak přiblížit, co jste se tam třeba učili nebo co jste měli za témata? Jako částečně to bylo hodně zajímavé. Třeba to vyvolávání v temné komoře, to bylo super, ať už od vyvolání toho filmu až po samotné vyvolání fotky, to bylo naprosto úžasné. Jako to si pořád pamatuju, ta chemie tam byla super. Co na tom bylo trošku takový neúplně zábavný, bylo potom v počítači, když nás třeba učil úpravu fotky, tak začalo to tím, že nám vysvětloval, když chytnete myš a najdete kurzem do pravého horního rohu, najdete tam křížek. Co znamená křížek? Prostě středoškolákům vysvětloval, jak se vypne aplikace v programu počítače. Pro děti ze školky, no jasně. Přesně tak. Takže prostě úplně to člověka nenavnadilo k tomu se v té třídě snažit. No.
A co byla ta tvoje motivace teda? Protože ty jsi říkal, že si to jako několikrát vlastně položil, měl si mezi tím i docela dlouhý mezery, že třeba většina lidí, kdo se něčemu věnuje a na chvíli to položí, tak ho to třeba odradí na měsíc, ale ty jsi říkal i na roky. Tak kdy přišel takovej ten moment, kdy jsi řekl, tyjo, chci fotit, fakt mě to baví a chci se v tom vzdělávat a zlepšovat a začal si teprve, protože ty máš blog, že jo, a píšeš tam spoustu článků, nejenom reportážních, ale i o technice. Je vidět, že tě to baví, že tě baví zkoušet ty věci a testovat to, co ta technika dneska umí, tak kdy tohle přišlo? To bude někdy kolem roku 2015, kdy právě jsem se vrhnul, začal jsem street fotkou, nejdřív to bylo ten analog, ještě na Pentax KM-ko jsem hodně fotil ten analog, na to mě to moc bavilo, měl jsem 51,4 objektiv, tam jsem propadl i ty nízký hloubce ostrosti a to bylo prostě ten druh focení, zachytit ty momentky, zachytit vlastně ty emoce v té scéně, nic nepouzovat, to mě na tom bavilo. To jsem předtím pořádně neznal. To jsem ani pořádně nevěděl, že existuje. A jakmile jsem to zjistil a začal jsem to fotit, prostě jsem chodil každý den z práce, já jsem v tu dobu už bydlel v Londýně, a každý den z práce jsem chodil hodinu, hodinu a půl pěšky domů, místo toho, abych jezdil metrem nebo autobusem. Pořád jsem chodil pěšky do práce, pěšky z práce, trávil jsem dny venku, fotil jsem pořád non-stop a prostě mě to, chytlo mě to. Prostě byl to takový ten kreativní proces, který jsem asi celou dobu hledal. To je hezký. Jak ses dostal do Londýna? A on tam bydlel brácha už nějakou dobu a jsem si říkal, tak když tam je on, tak bych asi mohl taky, už by tam mě trošku zázemí. A on tam nakonec teda už nebydlel moc dlouho, takže jsem přijel, tak hnedka potom odjel zpátky do Čech. No a já jsem tam eventuálně zůstal už skoro 8 let. Prostě Londýn je moje srdcovka, to prostě bude vždycky můj domov, to je úžasné město. Hlavně právě na street fotku. Tam se to fotí samo, tam člověk může vypadnout na celý den, projde vlastně jenom jednu malou část města, to je strašně velké město v tady tom. A vždycky je tam co fotit. Stalo se ti někdy, že si třeba vyfotil člověka a on jako za tebou šel, že to ne, že nechce být na nějaký fotce? Za celou tu dobu, co to fotím, jo. Asi dvakrát, třikrát se mi to stalo. Jednou jsem vyfotil nějaký pár lidí někde v kavárně, který očividně nebyli oficiálně spolu, ale s někým jiným a chtěl bych tu fotku smazal. A tak jsem říkal, jasný, v pohodě, no. Ale nevěděli, že mám foťák, který má dvě paměťové karty, takže já jsem to před něma smazal z té jedné, ale na té druhé jsem to pořád měl. Dostal jsem párkrát i ránu. No, od jedné takové zvláštní paní v Chinatownu v Londýně. Já jsem fotil scénu, měl jsem foťákem ani ne v jejím směru. Ale on si myslel, že v tom záběru je, tak za mnou přišla, dala mi pěstí. A tak se to nějak potom už vyvrbilo, bylo to v pohodě. A potom, když jsem fotil v Douvru, tam byl docela silný protest ultrapravice a Národní ligy, nebo tak nějak si říkají, proti imigrantům a proti ním tam přišlo několik stovek antify. A ty se mezi sebou mydlili a já jsem byl uprostřed s foťákem. No a nějaký ty nackové nebyli úplně nadšený z toho, že je fotím, tak jsem mi tam taky chytl. Tyjo, tak ty si užíváš u toho focení. Ale jako za celou tu dobu, co fotím teď, už je to vlastně 7 let, co se tomu věnuju pořádně. A za celý ty dny a tisíce hodin, co jsem tomu věnoval, tak to bylo absolutní minimum. Že prostě opravdu lidi se pořád bojí toho, že když jdou ven fotit street na ulici, že prostě dostanou automaticky hnedka přes hubu. Je to absolutní minimální šance, že se něco takového stane. Tady v Praze jsem se toho obával docela, protože tady ta mentalita je trošku jiná. V Londýně jsou lidi přece takový otevřenější, je to takový víc metropolitní město. Takže když jsem se sem přistěhoval tak 3 roky zpátky, tak jsem dlouho nefotil. Jako teprve jsem si na to město zvykal, ale teď už vlastně to pozoruju, že tady to je taky úplně v pohodě. Na to jsem se chtěl zeptat, jestli by se dokázal nějak srovnat ten přístup lidí v cizině a tady, protože přesně jak jsi říkal, já mám pocit, že v Čechách to focení má hodně velký základy, to znamená, že tady fotí docela hodně lidí a obecně to jako lidi nemají rádi, když někoho vidí s foťákem na ulici, že jo, uhybaj, ale mně se právě taky stávalo v cizině, v New Yorku třeba fotil jsem nějakou architekturu a přišla ke mně nějaká cizí holka a začala se znovu vyvolat, proč to fotím, k čemu to bude ta fotka, protože jí to fakt jako zajímalo, což tady v Čechách se mi jako nikdy nestalo, protože tady fotí každý, že jo, a je to takový hodně už zažitý. Dokázal by si porovnat třeba ten přístup lidí tady a v cizině, když vidějí fotografa s nějakým větším foťákem v ruce, jak na to reagují? No, tady jsou ty lidi víc nedůvěřiví.
nevím, jestli za to může prostě ta historie toho komunismu v Čechách, že prostě vidí někoho s foťákem, myslí si, že automaticky po nich někdo jde. V tom zahraničí, já jsem teda žil právě v tom Londýně a tam jsou lidi otevření, tam to ignorujou. Tam já někoho můžu prostě tak namířit foťák a třeba minutu čekat, než se mě otočí, on se mi podívá do foťáku, já cvaknu, směju se a odejdu. A tomu člověku je to úplně jedno, nebo prostě poděkuju a odejdu. A tedy, občas za mnou někdo přišel, aby zvědavej, co jsem mi fotil, chtěli to vidět. Já už jsem měl připravenou vizitku, nakryl jsem na Instagram, takže říkal, že tak třeba dneska večer se uvidíte na Instagramu, protože hnedka ten den jsem to většinou upravoval a dával tam. Ale tady v Čechách, teď změnil se mi trošku styl, už tolik nelezu tím foťákem lidem do obličeje. V Anglii jsem to neřešil, tam jsem prostě z půl metru někomu širokouhlým objektem vyfotil obličej a bylo to úplně v pohodě. Tady už spíš právě fotím na ty další ohniska, trošičku s odstupem, třeba že si najdu scénu, kde je hezký světlo, hezký tvar a čekám, až mi tam někdo projde. V tramvajích taky, kdy lidi si prostě žijou ve svém světě, ignorují, co se děje kolem nich, tak tam se taky fotí pěkně. Ale už nemám takový ten konfrontační styl, kde bych fotil prostě člověka přímo do obličeje, pokud to není nějaká akce, jako třeba protest na Václaváku, nebo nějaký festival, nějaká Matějská, takový, tak, kam lidi chodí a počítají s tím, že prostě tam je spousta lidí a tam možná nějaký fotograf bude. Ale normálně takový ten standardní pouliční život už se tady nedá podle mě zachytit tak dobře, jako v Londýně, kde jsem býval. Měl by si přesto nějaký tipy třeba na místa v Praze, kam rád chodíš fotit? Nebo v České republice obecně? Já v Praze hrozně rád chodím, nebo takhle, vždycky před prací jedu buď na Malostranský náměstí a jdu pěšky až na náměstí Republiky. A nebo naopak. A vždycky si říkám, že to je prostě úplně ideální na ty fotky, je tam spousta lidí a podobně, ale včera právě jsem tam tudy šel, když jsem šel do práce nebo předevčírem. A říkal jsem si, já už to tady procházím asi po 20. jako za posledních pár měsíců a mám odsaď asi 3 fotky. Že většinou ty lepší fotky mám, když jsem někde v tramvaji nebo když prostě jsem někde ve městě a mám v ruce foťák, protože já mám foťák u sebe pořád. A ty nejlepší fotky jsou právě z těch míst, kde to vůbec ani nečekám, že tam ty fotky budou dobrý. Ale prostě se mi zrovna ta scéna tam líbí, tak něco cvaknu nebo čekám na tramvaj cestou z práce. Ale nějaký specifický místo tady v Praze zatím mě tak nenapadlo. No, celá Praha je hrozně fotogenická. Tam jde jenom o to, aby tam byly zajímaví lidi a zajímavé scény. No. Jako třeba stará Praha se krásně fotí v noci. Ale to už jsem zase dlouho nic takového nedělal. No. Asi už bych taky se mohl vrátit občas. Super. Když jsme byli u těch ohnisek, co používáš nejradši za objektivy? Tak já mám 4 objektivy aktuálně a ty už vlastně si držím několik let. Nejširší je pro mě 23, ale jsem na APS-Cčku, takže vlastně 35. A nejdelší mám tuhle 56, což je vlastně 85. A to používám tak nejčastěji tyhle dva objektivy. Mezi tím mám ještě nějakou 27, 35, ale tady ty dva, ty 23 a 56, tak to je prostě to, co používám nejčastěji. No. Žádný zoomový šmírák. Ne, já používám jenom pevný skla, většinou světelný, tady právě 1.2 a nepamatuju si, kde naposled jsem to zaclonil na 1.4 a to mám pořád na 1.2 nasazený a to mě hrozně baví. Ty kromě reportáží a street fotek fotíš i takový v uvozovkách komerčnější žánry, jako jsou třeba svatby a portréty. Používáš třeba nějakou další doplňkovou techniku, jako světla, blesky nebo něco takového? Svatby fotím úplně stejně jako reportáž, takže mám prostě dvě těla s dvěma objektivama a to je všechno. Přirozené světlo, nic nepřisvěcuju. Když to je nějaká tmavší místnost, tak je mi to jedno, dám si ISO na 12800 a zhrní to, ale je to fotka. A když fotím nějaký portréty, tak mám vlastně pořád v autě Hanel Blesk a k tomu bezdrátový odpalovač a nějaký softbox, co jsem kdysi dávno pořídil za 50 liber. A to je vlastně jediný, co mám, jinak jako světla moc neřeším, já vždycky všechno dělám na přirozené světlo. Občas si v práci půjčím pro fotosvětla, protože jakmile se člověk zvykne na tyhle, tak už nic jiného nechce. No. A nějaký dosvěcování deskama třeba nebo? Mám nějakou odrazku někde, už pořádně ani nevím kde, protože nevím, kdy jsem ji naposled používal. No. Ty jdeš spíš na ty kompaktní věci, takže asi netáháš žádný velký fotobatok, že jo? Přesně, jako... vlastně čím menší ta brašna je, tím lepší pro mě. Jasně. Já ani vlastně notebook sebou nenosím, já většinu fotek upravuju buď na mobilu, anebo na iPadu. A to mi bohatě stačí. Já nejsem takový ten, že bych se zajímal extra o ty detaily v té fotce, o to, jak ten objektiv aberuje, o to, jak je to ostrý, jak je to čistý. Já mám prostě ISO nastavený na automat na maximum, od minima do maxima a je mi jedno, co si to vezme, protože prostě já jsem radši, když mám zhrnitou fotku,
než když tu fotku mám rozmazanou. Hmm. Takže vlastně mě ta kvalita fotky nikdy jak moc nezajímala. Hmm. Mě šlo hlavně o to, co v té fotce je. Jasně. No ty to máš i vlastně v úvodu na blogu, máš takový hezký citát, že barevná fotka vlastně ukazuje oblečení toho člověka a černobílá tu duši. Hmm. Fotíš převážně černobíle. Můžeš k tomu něco říct víc k té černobílé fotce? Proč vlastně ti to tak jako zasáhlo? Mě to nejvíc chytlo zpočátku, že to bylo takový, nechci říct těžší, ale zajímavější než barevná fotka, co se týče kompozice. Když chci něco vyfotit, řekněme, já tu analogii používám často, jo. A když si vyfotit třeba někoho v červených šatech v davu, no tak tam prostě ten člověk vyčnívá okamžitě, když je to barevná fotka. Ale když je to v černobílém, tak musím najednou přemýšlet o té kompozici, aby ty linky prostě k tomu člověku vedly, nebo aby ty pohledy k tomu člověku vedly. A to samý vlastně ve kterýkoliv scéně, co fotím, tak ta barva mě tam neruší. Já se můžu zaměřit na to světlo a tu kompozici a tu scénu. Než to, kdybych to potom vyfotil barevně, tak často se mi stává, že prostě ta barva ruší a bere od té kompozice od té scény. Ale teďko poslední dobou častěji používám i barvu ve fotce. Už se trošičku dostávám od toho, je čistě černobílá, takže teďko už aspoň tak 1% mých fotek je barevný. Na to jsem se právě chtěl zeptat, protože ty u těch reportážních fotek používáš čistě černobílou, ale právě třeba u portrétu nebo u krajin pracuješ s tou barvou, jak sám teďko říkáš. Je to pro tebe těžký přemýšlet jinak a přepnout se do toho módu jako černobílá barevná, protože spousta fotografů to má striktně, buď jako bílou barvu nebo černobílou variantu a ty se vlastně musíš přepínat. Tak jak je to složitý v hlavě si to jako nastavit, že teď jedeš barvu a musíš nad tím přemýšlet jinak? Já fotím na bezrcadlovky a mám tam elektronický hledáček, takže já tam nastavený na černobílo. Takže já prostě všechno fotím na černobílo. I když vím, že finální fotka bude barevná, pořád to fotím černobíle. Vlastně i v tomhle foťáku pořád vidím černobíle. A hlavně, abych se právě mohl zaměřit na tu kompozici a na to, kam dopadá světlo a jaký světlo. A až potom, když upravuju, tak až tam teprve se rozhodnu, jestli se tam ta barva hodí nebo ne. Když ta barva je rušivá, tak ji nepoužiju. Když vypadá líp než to černobílý, tak jo, protože i když mám černobílý náhled, tak fotím do ravu a tam se ty barvy uložily. Takže pořád vlastně fotím do černobíla a dělám cokoliv. To je hodně zajímavá myšlenka nebo přístup, ale když nad tím přemýšlím třeba, kdybych to takhle měl já, tak by mě asi strašně nějakým způsobem rušilo to, že vlastně nemůžu vytvářet tu barevnou kompozici. Jo, že to nevidím dopředu. Tady tomu já jsem se nikdy moc nepodal. Ne. Zkusil jsem to jednou, když jsem fotil jednu známou v takovém hezkém zeleném poli a ona měla zrovna červený svetr. A tam to fakt hezky vynikalo, protože ta červená a zelená jsou protichudné barvy a vypadá to moc dobře. Tak to jsem si foťák přepl do barevné, abych to rovnou viděl v tom foťáku a mohl s tím pracovat. Ale jinak jako nějak často to nedělám. Jo, určitě, pokud je to funguje, jenom spíš nad tím přemýšlím jako ze svého pohledu, jestli bych takhle dokázal pracovat. A myslím, že by to asi bylo pro mě těžký, no. Ale jako samozřejmě každý má nějaký jiný postupy, takže je to zajímavý určitě. Mě u toho napadá, myslíš, že se vlastně tím focením do černobíla dá víc jako naučit ta fotka, jako natrénovat vlastně nějaký části té fotky? Protože ty jsi hodně mluvil o tom, že musíš myslet jako hodně na kompozici a na to, kam jde světlo a na té černobílé fotce se na to potom jako dokážeš daleko víc soustředit a možná to jde potom líp překlopit, i když fotíš tu barvu. Líp se na to člověk dokáže zaměřit, no, protože v tom prostě tam je tam černá, bílá a všechno mezi tím. Ale neruší mě tam žádný tóny, žádný jiný barvy. Takže prostě jo, to světlo se tam líp pozoruje takhle, díky tomu. Proto vlastně i když mám to Expročko, který má optický hledáček, já tam pořád používám ten elektronický, protože já rád vidím svou expozici ještě než ji vyfotím. Já už bych dneska nebyl schopný fotit na zrcadlovku, protože ten optický hledáček prostě to byla pro mě berlička. Tak kdybych sebral zpátky do ruky nějaký filmový foťák. Jakmile si člověk zvykne prostě na elektronický hledáček, nebo aspoň u mě to tak je, tak už prostě cesta zpátky není. Ty jsi mluvil o tom, že máš nastavenou tu černobílou přímo ve foťáku. Jak to máš potom s výstupama? Máš to tak, že vlastně tu černobílou variantu té fotky pouštíš ven, anebo použiješ tu barevnou a teprve potom nějakým způsobem jako desatruješ? Já fotím na Fujifilm, který má ty barevné simulace, ty filmové simulace. A upravuju všechno v Lightroomu. A ten už vlastně ty simulace má integrovaný. Když pozná, že to je Fujifilm soubor, tak mi k tomu doporučí vlastně nebo dovolí používat jejich barevné simulace. Není to úplně stejný jako to, co leze z toho foťáku, ale mně to stačí, je to blízký dostatečně.
z drtivý většiny, tak 99% mých černobílých fotek, já používám tu Acros simulaci s červeným filtrem. Jo. Protože já mám rád, když vlastně vyniknou víc ty teplý pleťový tóny a ta zelená modrá stmavne. Což právě na focení lidí je úplně ideální. No takže sice, jo, ten náhled mám zapnutý takhle ve foťáku, a fotím to do RAVu, všechno naimportuju do Lightroomu a tam zase na to hodím ten Acros s červeným filtrem. A pak už s tím pracuju dál. Takže nepoužíváš nějaký míchání kanálu nebo nějaký pluginy, který vlastně ti dělají z toho černobílou fotku. Jedeš vlastně to, co má v sobě ta Fujina v kombinaci s tím Lightroomem, že si to natáhá ty profily. Přesně. Občas používám míchání kanálu, když třeba fotím někdy v létě, kde je hodně jasný modrý nebe, tak tam se hodí tu modrou stáhnout hodně, když je to nebe hodně tmavý, tam to je moc pěkně. Nebo zase, když fotím někde v přírodě, kde je hodně zeleně, tak zase tam si to přepnu do černobíla v Lightroomu a pak stáhnu zelenou, vytáhnu červenou, oranžovou. Tam se s tím trošku hraju, ale pluginy takovéhle věci vůbec. Já mám Lightroom sísíčko, ne klasik, to na ně pluginy neumí. Jasně. A tam to vlastně všechno dělám takhle jednoduše. Jo, mně se na tvých fotkách líbí, že jsou, mají takový jakoby lehce vyšší kontrast, což třeba je přesně takový můj styl, že to mám rád. A jsou jakoby čistý, je tam vidět vlastně ta škála i těch přechodů. Spousta lidí fotí černobíle, ale vlastně to neumí, protože oni buď použijou ten černobílý profil přímo z foťáku, který je poměrně plochej, chybí tam kontrast, to určitě víš sám, anebo prostě vezmou tu barevnou fotku a pak to nějakým způsobem nějak našmodlají v počítači a je to to samý, je to plochý, nemá to kontrast, nemá to tu strukturu, takže jako určitě vidět na těch tvých fotkách, že se s tím hraješ, to se mi líbí. No. Já ten kontrast většinou řeším tak, že teda ten, používám tak 3-4 slidery maximálně v Lightroomu. Já mám úplně minimální úpravy. Ono se to moc nezdá, ale většinou používám ten Clarity slider, maličko, někdy víc, než je zdrávo, ale ono se mi to na těch fotkách občas líbí, akorát se to nesmí přehnat, jako jsou lidi, co to vyženou na stovku, jako to příšerně. To je nesmysl. K tomu ten slider na bílou barvu, ten většinou vyženu co nejvíc to jde, dokud mi to ještě nepřepaluje. No a to je vlastně všechno většinou. Já stíny nechávám, když je to neexponovaný černý, tak to já nechávám, to mě nevadí. Mě nevadí mít pod exponovanou fotku, ale mě vadí mi přeexponovat. No jasně. Takže já třeba i když fotím, tak exponuju tak, abych světla měl OK a tmavý ten části fotky abych měl černý. To mi nevadí. Jo. Akorát potom ty světla vytáhnu ještě víš, aby byly fakt jako jasný, ale nebyly pořád přepálený, no a stíny prostě nechám tak, jak jsou. Když mluvíš o té černobílé fotce, vím, že do té černobílé fotíš i svatby. A jak k tomu přistupují klienti, protože ne každý je ochotný vlastně přistoupit na to, že má tam prostě výzdobu, že jo, dort, nějaký barevný stužky, já nevím, rachejtle, fangle, a ty vlastně odeš dáš výstup, který je vlastně zbavený barev. Tak jak k tomu přistupují klienti? Než ta svatba je, když se o tom domlouváme, tak oni jsou vždycky takový, jako nejsem si jistý, asi bych to chtěl v barvě a podobně, ale pak jim ty fotky dám a kompletně otočí, změní názor. Říkají si, že je to absolutně super, vlastně ten den pro nás byl tak strašně hektický, že my jsme se ani nebyli schopni pořádně zapamatovat a z těch fotek oni vlastně si zapamatujou ne jak to vypadalo, ale co ten den cítili. Že prostě já jsem tam mezi hostama jako jeden z nich, mám prostě v jedné ruce vodu, v druhé ruce foťák a chodím mezi hostama a fotím momentky, oni o mě ani nevědí, že jsem fotograf většinou. A takhle já tam prostě zachytím tu náladu toho dne spíš než to, jak ten den vypadal. A to mají právě ty svatebčani, nebo hlavně ty novomanželé potom hrozně rádi z toho. Já tenhle tvůj sneaky style trošku znám z našich firemních akcí. Jo, jak najednou z ničeho nic vidím, že je někde moje fotka, vůbec si to neuvědomu, ale já jsem koukala na nějaký ty tvoje svatební alba, co máš na stránkách a mně se hrozně líbí, že ty vlastně kolikrát třeba fotíš fakt jenom nějaký ten detail třeba toho obětí nebo toho, že prostě je někdo si blízko, že má prostě nějakou tu emoci. Mně přijde, že ta svatební fotka často je právě o takových těch nastrojených, naaranžovaných, tady si pojďte stoupnout, tady skupinku, tady vyfotíme pár. Dalo by se říct, že fotíš spíš reportáž na té svatbě. Přesně tak, svatební reportáž. Mě vůbec nebaví pohlednicový fotky, mě nebaví takový ty široký záběry, kde tam vlajou ty šaty v dramatický nebe, tamhle vybuchujou ohňostroje. Tady ty jak říkám, pohlednicový fotky mě vůbec nebaví. Já na svatbách nearanžuju vůbec nic, já tam prostě jsem jako host s foťákem. Takhle to většinou beru. Jo, jako hnedka po obřadu pár těch skupinovek, co chtějí, s maminkama, s babičkama, tetičkama, to přetrpím, to se jako dá zvládnout, to je půl hodinka zabitá, ale potom už se zase vrátím do svých kolejí a prostě míchám se mezi hostama a fotím prostě to, co se zrovna děje. Jak mě vlastně už většinou během
té svatby si ty hosti už všimnou, že tam chodím s tím foťákem, kouknu se na mě, říkají, jo, vlastně ty tady nejseš. A už zase si dělají to svý, protože už si uvědomují, že mě jde o ty momentky. Hmm. Takže už přestávají takový to pozování, přestává od nich takový to, hele, pojď vyfotit nás dva teďko tady spolu. Ne, oni si prostě užívají svatbu a mě ignorují. A takhle to mám nejradši. Já si myslím, že to je hezký styl. Já jsem teda se přiznám, u některých těch fotek fakt měla husí kůži, že to z toho dejchá, takže to si myslím, že umíš zachytit skvěle. Když se bavíme o těch svatbách, tak jak to máš v hlavě nastavený? Protože vím, že existují vlastně takové dvě kategorie svatebních fotografů. Jedny to berou jako striktně v podstatě jako službu nebo jako nějaký řemeslo. A pak jsou prostě showmeni, který hrozně baví ta atmosféra té svatby, když vezmu třeba bývalýho kolega Jirku Vacka, že jo, tak ten tím prostě žije, že si dá k snídaní párek a že se tam prostě že jo, zapaří s těma svadebčanama a je to zase trošičku jakoby jiný přístup. Jak to máš postavený ty, když jsi vlastně spíš jakoby dokumentární fotograf? Já těch svateb nefotím zase tak moc, já jsem jich za celý svůj život fotil asi 10. Mm-hmm. Plus mínus, jo. A většinou ty svatby fotím pro známý, rodinu. Pár tam bylo kšefty, něco, co mám vlastně na webu, tak to jsou vlastně normálně placený kšefty, co byly. Ale tam jsem to prostě bral jako, že jsem tam přišel, abych udělal práci. Mm-hmm. Já ty lidi vlastně otravuju, co nejmín to jde, s těma novomanželama nebo s tou nevěstou ženichem mluvím, co nejmín to jde, aby prostě oni si užili svůj den. Jasně. Pokud můžou, pokud z toho zrovna stresují, když stresují, tak jim osmu zkusím nějak pomoct tou organizací, což se teď třeba teďko stalo na poslední svatbě, to bylo trošku chaos. Ale tam, protože oni si to organizovali celý sami, což mi bylo trošku líto, ale nakonec to dopadlo superově, fotky byly parádní a svatba to byla nakonec úžasná ke konci. Jo. A prostě snažil jsem tam být takový ten neviditelný svědek, že prostě jenom stín prostě ignorujte mě, nejsem tady, fotím si svý. Snad jenom jednou jsem se na té svatbě trošku víc odvázal, to byla svatba bráchy, kterou jsem fotil, samozřejmě. Tak je to rodina, tam je se to rodina, nabízí, tam se to přesně tak, už jsem ty foťáky měl a to byly teda fotky, kdy jsem ještě pořádně se tomu focení nevěnoval. To bylo ještě před tím rokem 2015, takže to byly barevné fotky, byly tam takový ty typický trapný fotky, že brácha měl ruku a nevěsta stála v pozadí na kopci, no strašný. Ale pro mě ta svatba byla absolutně super, protože já jsem se eventuálně začal bavit s těma hostama, trošku jsem popil a díky tomu jsem potom poznal svoji ženu. Mm-hmm. Takže aspoň tak to dobře dopadlo. No. Já jsem se vlastně chtěla zeptat, trošku se dotknout toho, co ty si nakousl, že si fotil vlastně hodně z rodiny svatbu a pak si už měl i nějaký zakázky. Spousta lidí právě řeší tohle, že fotí třeba jenom jako kamarády, rodinu a tak a chce už nějakým způsobem přejít do toho, do té úrovně, že si za to začne říkat ty peníze. A právě jako hodně lidí, fotografů řeší, jak to udělat, jak do toho vlastně skočit, jak naskočit na ten vlak, říct si peníze. Jako o peníze. Tak tomu tomu já jsem absolutně příšernej na radu, protože já jsem v tom úplně stejně. Já všechny svatby, vlastně nebo většinu svateb jsem fotil zdarma ze známosti a podobně. A pak jsem naházel nějaký fotky na web, tam mě nějaký páry kontaktovali, což bylo ještě v Anglii, tady v Čechách zatím ne. A jo, to byl placený, že tam jsem vlastně proto nic neudělal. Měl jsem fotky na webu, oni si mě našli, napsali mi e-mail. A to bylo všechno. Jinak já vůbec žádný marketing nejedu, Facebook ani nemám, na Instagramu tam už to taky, jako poslední dobu neřeším, tam už je taky pro mě úplně mrtvej. Takže spíš to bylo štěstí, že si mě nějaký ty páry našli. Já třeba teďko ta poslední svatba, co jsem fotil v červenci, tak to bylo pro kamarádku, kterou znám už přes 10 let a to byla taky zdarma svatba. Protože prostě já pořádně ani nevím, co se za to účtovat. Občas, jako když už jsem dělal něco fotil, tak to bylo ještě v té Anglii a to bylo třeba kolem 1000 liber, 1500 liber a podobně, což nejsou špatný peníze za jednodenní focení. Ale nějak, jako co se týče prodávání se a marketingování sám sebe, to já absolutně vůbec neumím. Já umím trošku fotit, ale neumím být businessman vůbec. Já myslím, že umíš hodně fotit, ale ono právě tady v tom teďka řešíme tady často, že jsou různý takový ty profily, kde se řeší, že tamhle jako fotograf se domluví na svatbu a potom napíše tomu fotografovi 3 dny před svatbou, že jim to nafotí tamhle strejda, protože si zrovna pořídil foťák. Jak se na tohle ty díváš? Je to jejich volba. Oni toho budou potom litovat. Myslíš si, že se to nevyplatí v žádném případě? Většinou ne. Drtivý většiny ne, no.
Ale je pravda, že já jsem taky byl když jeden takovýhle člověk. První dva bráchové, když měli svatby, tak já jsem absolutně neměl ponětí pořád nějak fotit. Jak říkám, to jsem dělal prostě ty HDRka podle mě kraviny. A stejně jsem jim ty svatby nafotil. A jo, oni z toho byli spokojení, nějaký momentky tam byly pěkný a podobně, ale byla to prostě stará, nevím, Canon 450Dčko s tím základním světovým objektivem, barvy absolutně příšerný, nevěděl jsem pořádně, co dělám. Ale oni z těch fotek byli spokojení, protože lidi, kteří si takového strýčka nebo bráchu, co má foťáka, podle mě vezmou na tu svatbu, tak ty nepoznají dobrou fotku od špatný. Těm to nevadí. To je možná dobrý point, no. Proto vlastně spousta, teď to řeknu možná ošklivě, ale spousta úspěšných fotografů dělá takovou neúplně světobornou hezkou práci, protože ty lidi, co si je zaplatí, tak ty tu fotku nepoznají, jestli je dobrá nebo špatná. Tím to stačí. A tam prostě ten... Jo, tam ten kšeft docela jde těm lidem potom. No ty v současné době jsi vlastně vedoucí naší pražské pobočky v Megapixelu. Já si pamatuju na doby, kdy jsem taky vlastně působil na prodejně a měl jsem kolem sebe vlastně veškerou techniku, která je v současné době na trhu dispozici. Není to trošičku svazující nebo není to trošičku, neovlivňuje tě to, že vlastně máš kolem sebe i ty nejdražší modely, nejprofesionálnější objektivy, já si pamatuju tu dobu a vím, že vlastně člověk to pořád jako sleduje a říká si, jestli bych si neměl koupit jako tenhle nový objektiv, i když vlastně ruku na srdce v 90% případech ho kolikrát ani nepotřebuje. Jak to máš ty, není to pro tebe nějaký jako pokušení takový? Bejvávalo. V dobách, kdy jsem právě nevěděl, co to je fotka, neuměl jsem a chodil jsem po městě s 550Dčkem a viděl jsem chlapíka, co měl 7Dčko a říkal jsem si, ty musí být mnohonásobně lepší než já. Jo. A teďko tady prostě chodím po městě, mám 6 let starou Expro 2, k tomu 6 let starou odrbanou, poškrábanou, rozklepanou 56, která už mi spadla tolikrát, že ani nevím, jako, jak je v pořádku vevnitř. A je mi to jedno, protože tu práci to většinou pro mě udělá. Když mi to nezaostří, tak je to moje chyba, protože vím, že už je starý a rozbit je ten objektiv. A jinak prostě jo, tu techniku na prodejně je super mít a mě to pořád baví, zajímá mě to, pořád se tu techniku zajímám, studiuji, půjčuju si tam něco, vlastně to, co půjčovat jde, pořád si s tím hrajeme a ty novinky čtu a takhle, to mě baví, ale nepotřebuju to nejnovější, nejlepší, určitě ne, jako třeba Expro 3, což je vlastně ještě lepší model než tohle, tak ten, měl jsem ho chvilku, ale eventuálně jsem ho potom prodal, ušetřilo mi to trošku peněz, mám teďko tu dvojku a bohatě to stačí na tu většinu práce, co dělám. Prostě ta nejnovější, nezní to úplně asi nejlíp od člověka, co pracuje na prodejně foťáků, ale pro mě ta nejnovější technika není to nejdůležitější. Tam jde o to, aby ta technika pro mě fungovala správně, dělala to, co já chci a hlavně, aby mi nepřekážela mezi mnou a tou fotkou. Já tenhle foťák znám naspaměť, já prostě poslepu na ně můžu nastavit, co chci a když se přede mnou něco rychle odehraje, tak já vím přesně, co udělat, abych tu fotku udělal. Když ji neudělám, tak nemůžu vidět ten foťák, můžu vidět jenom sám sebe. To je hezký názor. Zároveň si myslím, že je dobrý jako mít tu možnost si půjčit vlastně v práci cokoliv potřebuješ a vyzkoušet si ty věci, což můžou samozřejmě i naši zákazníci si půjčit u nás půjčovně nějakou techniku, není to jen pro zaměstnance. Máš třeba pocit, že jsi taková kovářová kobyla? Občas jo, jako tenhle objektiv je to úplně přesným příkladem. Já nevím, jak je to vidět na tom závěru dobře, ale ten už opravdu zažil lepší časy. Koukám už, na to. Už je to dědeček. A to samé vlastně moje karty. Já mám paměťové karty, to už bude, no ještě z doby, kdy jsem mýval Expro 1, XA 1, takže to bude už dobrých 10 let. Furt ty samé karty. Jako jestli oni někdy selžou, tak já se za to můžu sám, že přijdu ty fotky, co tam jsou. Proto používám foťáky, co berou dvě karty, takže mám zálohu, takže by se lhali obě najednou. To už bych si zase za to mohl sám, protože prostě jsou to staré karty. Ty rád riskuješ, viď? Trošku. Já to moc neřeším, tu techniku, no. Není to úplně to hlavní pro mě. Jak to máš s videem? Fotíš nebo se zkoušíš třeba i natáčet nějaký krátký šoty nebo tak? Fotím. Hlavně jenom... fotím. Teďko vlastně pár videí jsem v minulosti udělal. Stížil jsem si prostě jenom, když jsem bydlel v Londýně, natáčel svůj street. To jsem dal na YouTube, že prostě úplně první bylo, že jsem měl na foťáku nasazenou malou akční kamerku, takovou napodobně GoPročka. Druhý bylo, že jsem měl od DJI, to je jejich Osmo, to první, takový to velký kulatý, tak to jsem měl prostě v kapse bundy nasazený a natáčel jsem, jak fotím street. A třetí bylo, že jsem si vzal Insta 360 kameru a tu jsem si nasadil do sáněk. A to bylo jen takový, že jsem si to prostě ochutnal sem tam, jaký to pro mě je, ale to už bude několik let, co jsem něco takového dělal.
a nebylo tam ani žádný komentář, nebylo tam mluvení, nebylo tam nic, prostě jsem jenom natáčel, jak fotím ve městě a házel do toho videa ty fotky potom ve finále. Až teďko posledně vlastně, když jsem natáčel recenzi na to XH2S, bylo moje první fakt jako video, kde jsem si sedl před foťák, zapl jsem nahrávání, měl jsem mikrofon a něco jsem fakt i do toho foťáku mluvil. Bylo to takový zvláštní, protože to bylo asi až 8. pokus, kdy jsem to konečně jako dodělal, protože já prostě já neumím mluvit do kamery většinou, no. Přijdu si zvláštně, když musím prostě sám sebe natáčet nebo něco natáčet. Je to mnohem víc práce, potom to stříhání, ty soubory. Já mám starý pomalý karty, takže tam jsem i limitovaný tím, jaký formát já můžu vlastně nahrávat. A ani ty foťáky, co jsem na to mýval, nebyly moc dobrý na video. Teď už mám XT4, která na video je superová, ale ta Expo2 nebo Expo3, co jsem měl, tak ty na video byly příšerný, protože tam člověk ani nevidí pořádně, co nahrává. Ta Expo2 neměla ani HDMIčko, takže ani si to nemůžu zapojit do displeje, někam, abych něco viděl a displej se vyklopit nedá dopředu. Takže prostě je to pro mě takový, jo, teď si to trošičku víc ochutnávám, zjišťuju, co a jak, ale pořád jsem vlastně fotograf. Až si koupíš nový karty, tak možná. Možná. Super. Bavili jsme se tady o nějakých akcích, které se staly během focení na ulici, kdy to nějaký lidi nevzali úplně dobře. Stala se ti nějaká podobná situace nebo nějaká vtipná, skandální situace i na svatbě? Tam zatím nic takového se nestalo. Eventuálně možná snad jo, bude to zajímavý. Se z toho potom většinou dobrý fotky, ale na svatbách to je většinou v pohodě, tam se akorát maximálně nějaký host stěžoval, že ho fotím moc, nebo že ho fotím málo, ale to je tam všechno. Kde je ta míra? Já bych nakousnul jedno takový tvoje velký téma, ty jsi několikrát navštívil Ukrajinu a nemyslím teda zrovna jenom nějaký turistický destinace nebo krajinky, ale vím, že jsi navštívil i oblasti, kde byly nějaký konflikty. Byl jsi tam několikrát pár let zpátky, ať už rok 2018, 2019 nebo teďko letos naposledy. Jak ses k něčemu takovýhlemu vůbec dostal? Já jsem vlastně dokumentární fotka a konfliktní fotka mě zajímala už strašně dlouho, už od dob, kdy mi bylo nějakých 15, 14 a podobně. Si pamatuju, že jsem dostal snad k narozeninám knížku Válečný reportér od Patrika Chavela, což je francouzský fotograf, který vlastně začal fotit během 6denní války v Izraeli, potom byl ve Vietnamu a působí prakticky ještě doteď. A ta knížka mě strašně chytla. A krát jsem si říkal, tohle já nemůžu nikdy životě dělat. To je za první strašně nebezpečný, za druhý v tu dobu jsem ani neměl ponětí pořádně, jak fotit, co fotit a tak. Až potom někdy kolem roku 2015, 2016 jsem se začal trošku víc věnovat té dokumentární fotce a začal mě to zajímat. A v tu dobu se zrovna odehrávala ofenziva v Mosulu, kdy vlastně Irák a Kurdové útočili na Mosul. A já jsem si říkal, to by bylo úplně ideální tam jet, ale nechtěl jsem, protože jsem neměl žádné zkušenosti. Neměl jsem vlastně žádný znalosti a kdyby do nějaké takovéhle zóny šel člověk, který vlastně neví, co dělá, tak nejenom, že vystavuje sebe nebezpečí, ale i všechny okolo sebe. Takže jsem si počkal, v roce 2017 jsem v listopadu šel na trénink pro váleční fotografii ve Španělsku, což byl takový týdenní kurz, kde prostě do nás ten týden pořád drtili, co dělat, co nedělat, jak přežít, jak se zachovat v minovém poli, co udělat, když mě něco ustřelí ruku a podobně, jak se zachovat při přestřelce, triáž, první pomoc, tyhle všechny věci a přitom jak fungovat jako fotograf. A to byl naprosto úžasný týden, fakt jako stálo to za každou korunu, nebylo to vůbec levný, ale bylo to naprosto superový a až potom jsem si říkal, teď už bych konečně teda mohl někam jít a neohrožovat lidi kolem sebe. No a tak jsem to trošku začal plánovat a půl roku na to, vlastně v červenci 2018, pořídil jsem si nepotřebnou vestu, helmu, nějakou techniku, tu potřebnou lékárny, turnikety a podobně. No a jel jsem na Ukrajinu, na Donbas, kde už vlastně v tu dobu, v tom červenci 2018, ta válka tam probíhala přes 4 roky. Akorát o tom moc lidí nevědělo, což byl jeden z hlavních vlastně cílů, potom tam šel, abych trošku dal víc do povědomí, což eventuálně jako, nemyslím si, že to bylo úplně špatný, že jsem tam šel. A strávil jsem tam nějakých 10 dní, moc jsem o tom pořádně nevěděl, byl jsem tam úplně nováček, měl jsem fixerku, což byla holčina, co vlastně za prvý řídila, za druhý překládala a znala tam tu situaci, znala ty lidi, ona tam vlastně pracovala už od začátku té války, takže ta v tomhle tom byla super, akorát nebyla levná, takže potom, když jsem zašel už na podruhý, v lednu 2019, tak už jsem si ji nemohl dovolit, protože ona opravdu stála se vším všudy, se všem výdem asi $200 na den,
Což jako na dvoutýdenní cestu není vůbec levný. Pro člověka, který to nedělá jako hlavní práci, pro člověka, který si to platí z toho, co si našetří a potom jde na dovolenou, no, jako na frontu. Jo. Ale ke konci už mě vlastně potom ani moc nezajímalo ty boje na frontě, nezajímalo mě vlastně moc nějaký přestřelky, výbuchy a podobně, jak si všichni představují válečnou fotku. Mě zajímal ten život těch lidí, jak je ovlivňuje, když tam jsou. Takže vlastně poprvé, když jsem tam byl, tak jo, občas jsme navštívili nějaký linie, nějaký zákopy, nějaký základny vojáků skrytý v podzemí třeba proti bombardování a tak. Ale spíš mě zajímal ten život těch civilistů, jak je ovlivnil. Takže jsem vlastně fotil, to byla vesnice Obytné, kde byli většinou důchodci, jelo se tam autem asi 30 minut, aby jsme nepřejeli frontu, bahenní cesty, museli jsme mít 4x4 auto prostě. Absolutně nedostupný městečko, vesnička, která většinu baráků už ani neměla v celku, většina byla už prostě rozstřílených na kousky, ty babky a dětci, tak prostě dědečkové, to jsem řekl ošklivě, tam bydleli prostě ve sklepech, protože to bylo nejbezpečnější za prvý a za druhý to bylo jedno z málo místností, které ještě byly v celku. Neměli vodu, neměli plyn, neměli elektriku, prostě žili z toho, co jim tam vyrostlo. A to, bylo to strašně smutný, ale zároveň hrozně zajímavý vidět, jak se ty lidi prostě jsou schopni adaptovat, žít kdekoliv. A hlavně ty lidi byli hrozně, byli neuvěřitelně štědrý. My jsme tam přišli, oni neměli vůbec nic, fakt jako žili z absolutního minima, když jsme přišli, tak zrovna venku na otevřeném ohni opejkali nějaký placky rachový. A my jsme přišli, oni nám hnedka začali rozdávat. Že tady si dejte, dejte si, říkali, dobrý, máme auto plný jídla, my jsme za půl hodinky zpátky ve městě, to si nechte. A oni říkali, ne, tady si dejte to, my jsme rádi, že známe, někdo přišel a to, a byli hrozně rádi, že tam fotíme, že prostě můžeme aspoň světu povědět, jak se tam žije. V tomhle tom, to mě hrozně zajímalo, to mě hrozně, teď to zní ošklivě, ale bavilo fotit, protože prostě je to silný. Je to fakt silný materiál. No, když jsem tam šel po druhý, tak říkám, už jsem neměl rozpočet, neměl jsem tolik našetříno a jel jsem na delší dobu, tak jsem to udělal úplně, jak nejlevněji to šlo. A to bylo tak, že jsem skontaktoval jednu skupinu, se kterou jsem se seznámil, když jsem tam byl poprvý, a to byli prostě dobrovolní bojovníci. Nebyla to oficiální armáda, byli to dobrovolníci, kteří vlastně bojovali v té válce od začátku, ještě předtím, než Ukrajina měla pořádně svoji armádu. A zeptal jsem se jich, ale můžu prostě 2 týdny strávit u vás na základně. Řekl, jasně, klidně. Tak jsem přijel, oni mě vyzvedli na vlakáči, přivezli mě na základnu právě v tom lednu, takže celý 2 týdny jsme prakticky strávili na té základně, zahrabaný sněhem a jenom jsem fotil, jak tam ty dobrovolní bojovníci žijou. Prostě jsem jenom fotil, jak koukají na televizi, slaví narozeniny, připravují se na Vánoce, protože vlastně Vánoce slaví oni v lednu. Párkrát jsme šli na frontu, ale to byly jenom takový rychlý mise, kde prostě zrovna dostane nový minomet, tak ho šli vyzkoušet, nebo tam byl ostřelovač, který si šel pro nějakou svoji šálu, co tam zapomněl na střeše budovy, kde byl jako zahrabaný nějakou dobu, tak říkal, chceš jít se mnou, jdu si pro šálu. A kam? No na frontu. No tak jo. Tak jsem šel s ním a to byla taková dlouhá ulička, zasněžená asi po stehna jako hromadou sněhu. A to byla zrovna vesnička, která byla přesně na půlku, rozdělená mezi těma separatistama a těma dobrovolnými bojovníkama. A on mi říkal, a teďko půjdeme po téhle ulici, ale musíš jít co nejrychleji to jde a potom nahoru do kopce, protože naproti jsou ostřelovači. A musíš fakt utíkat, jak nejrychleji to jde. A když jsme to proběhli, dostali jsme se konečně do toho baráku, tak jsem si uvědomil, že fakt jsem jako, co se týče fyzicky na tom špatně, že jsem to málem nedoběhl. No a to bylo pohodě, on tam vyšplhal po nějaký lednici nahoru na to svoje hnízdo ostřelovačský, vzal si tu šálu, co chtěl, a pak jsme se vraceli zpátky. A zase utíkáme, jak nejrychleji to jde přes tu cestu. A on jednou v půlce zastavil a řekl, foto sabačíka, ať si vyfotím psa, že tam byl nějaký roztomilý pes, tak já jsem rychle fotil a začali jsme zdrhat do toho auta. A ten jeho velitel v tom autě říkal, prostě tam zastavovali. A on se mu říkal, no to komu si chtěl vyfotit psa? On se na ně ten velitel podíval, já se omlouvám, jako to fakt jako neměl dělat. Ale. A tak jako, jinak to bylo docela takový mrtvý klidný, kromě tady toho jednoho zážitku. No. Ty jsi na to připravoval docela zodpovědně, jako měl jsi ten kurz, zajistil jsi veškerou tu výbavu, což je hodně všechno takový fyzický, ale zároveň tam je ta druhá stránka, ta psychická. Myslím si, že spoustu lidí to semele a spíš se snaží o těchto věcech držet nějaký odstup a vyhýbat se tady z těch místům. Ty jsi do toho jel prostě jako, řeknu bez hlavy, asi to není bez hlavy, ale jel si prostě jako za fotkou, za nějakou, jako za nějakým příběhem. Připravoval ses na to nějak i jako psychicky? Nějak ani extra ne. Ono, když tam je člověk už je
A prostě třeba, když jsme byli na té promce u Avdivky a člověk prostě prochází mezi těma barákama a kolem sebe slyší střelbu a vdál se nějaký výbuchy a podobně, tam není čas se bát. Jakmile prostě si to člověk dovolí uvědomit, co se kolem něj děje, tak v tu chvíli je možný, že začne panikařit a ty, co tam jsou s tebou, ty vojáci nebo ty dobrovolní bojovníci, tak ty tě prostě nechají vzadu, protože ty akorát zdržuješ a ohrožuješ. Tak prostě v tu chvíli člověk nemá čas se bát nebo něco takového řešit. Ono ti to potom dojde, když potom večer jdeš spát a už je klídek a říkáš si, ty, co se vlastně všechno mohlo stát. A třeba když se procházíme, my jsme po malý úzký cestičce v lese a všude byly miny. A oni říkali, nesestupujte z té cestičky, protože tu my jsme nevycistili. Ale i tak koukejte na cestu pod své nohy, protože i na té cestě můžou být miny. A byly. Takže jsme museli překračovat. Ale teď vlastně přede mnou jdou nějaký vojáci, který mimochodem mají ještě v rukách zbraně a koukají kolem sebe, aby náhodou na nikoho nenarazili. Jdou strašně potichu, pomalu a koukají, kam šlapou. A já ještě u toho fotím, ale přitom musím koukat, kam šlapou. A teď najednou já v něco fotím a zjistím, že on se posunul 10 metrů a teď kam sakra šlápl. To je to trošku takový, že v tu chvíli člověk si tady ty věci nesmí uvědomovat a prostě musí jít dál a doufat, že se prostě nic nestane. To já chytám paniku, jenom o tom mluví, že bych to teda nedal. A hlavně, co to teda hodně změnilo, bylo potom takový to moje psychické rozpoložení, když jsem se vrátil. Mm-hmm. Protože já jsem v tu dobu dělal v obchodě taky s foťákama, ale v Anglii. A najednou jsem se vrátil a 3 dny na to jsem šel do práce a řešil jsem úplně jiný problémy. A přišel za mnou člověk a ptal se, jaký je rozdíl mezi Canonem G7X a Ericstovkou od Sony a já si tam přemýšlím o těch babičkách, co tam žijou v rozbombardované vesnici, nebo o tamhle tomu vojákovi, který teď nedávno umřel a podobně. Říkám si, koho to zajímá, že úplně stejný foťák, stejný snímač, stejný objektiv, jiná značka. Si člověk prostě jako uvědomí, jaký řešíme kolikrát blbosti. Že? Přesně, ale potom jsem si uvědomil, že tak nad tím nemůžu přemýšlet, protože ten člověk, pro něj to není málo peněz a tak je to pro ně důležitý rozhodnutí. Akorát je to diametrálně odlišný od toho, co se děje na té frontě, ale musí si prostě člověk umět přenastavit na to, že taky to jsou jako pro toho člověka důležitý problémy. No. Ty jsi tam byl vlastně v průběhu 6 let několikrát. Ta situace se tam měnila, ten konflikt nějakým způsobem eskaloval. Dokázal by si třeba říct, jestli tam byla trošku jiná atmosféra v průběhu těch let, nebo co třeba bylo jakoby klíčový pro ty jednotlivý roky, který, když tam zrovna jakoby byl? No, než se stala teď v únoru ta invaze, tak jsem tam byl 2018, 2019 a to bylo během Minsk dohody, která vlastně zakazovala použití jakýchkoliv těžkých zbraní, zakazovala jakýkoliv postup jakýmkoliv směrem oběma stranám, protože by potom oba dva byly viděny jako agresor. Takže ta válka byla prakticky zamrzlá na místě, ta fronta byla pevně daná a nesmělo se nic. Ale přitom to ostřelování pořád probíhalo. Takže tam spíš ta nálada byla taková, že ty lidi byli zdeptaný z toho, že nemohli nic udělat, nemohli prostě odtamtud vytlačit zpátky na hranice a vzít si ten kousek země zpátky, ale nemohli ani ustoupit, protože by potom o to všechno přišli. Museli tam prostě zůstat a držet to. A to bylo teda ostřelování pěchotníma zbraněma prostě jenom, jo? Pěchotníma, byly tam i nějaký vlastně minomety a podobné věci. Jako ne všechno tam bylo legální podle té dohody, co se používalo. A byly vyloženě i útoky. Jako vojáci útočili přímo na ty pozice v noci převážně, protože byli, prostě. No, přesně tak. Já jsem tam mluvil s jedním chlapíkem, který před válkou byl učitel. A během vlastně té války taky byl ještě nějakou dobu učitel, ale když jsem tam byl já v tom roce 2018, tak už byl na frontě nějaký rok, rok a půl. A ten právě říkal, že vlastně věděl, jak se o tom učí ve školách a jak říkají různý věci, vlastně, co mají v těch osnovách, co mají říkat. A řekl si, že to chce radši vidět na vlastní oči, aby potom to mohl učit tak, jak se to fakt dělo. No a když jsem se o tom s ním bavil, tak říkal, že je z toho zdeptaný, že prostě nemůžou nic udělat. Že prostě tady musí sedět, každý večer se nechat ostřelovat a potom každý ráno se stát a ty pozice držet a nemůžou nic. Protože jak za prvý nemůžu je pustit a za druhý na té druhé straně byla, co se týče té ruské podpory a té techniky, tak strašně moc, že neměli ani šanci to pořádně vzít zpátky. Takže z toho byli hodně zdeptaný ty lidi. Bylo teda fajn vidět, já jsem včera zrovna koukal na mapy, jak to tam vypadá a ta vesnice, ve které jsem právě byl na obě dvě ty cesty, Novo městečko a Avdivka, tak ta je pořád ukrajinská. A celou dobu byla přímo na frontě, přímo frontový městečko, snad nejčastěji ostřelovaný za tu válku
a pořád patří Ukrajincům, pořád se Rusům nepovedlo ho vzít. Hmm. I když jako nějaký vesničky okolí už jsou, tam bylo třeba vesnice Verchnotorecké, kde jsem fotil takový malý obchůdek, bylo tam pár dětí, na ulici si hrál, podle mě byla tam školka, kam chodilo snad 100 dětí z okolí, taky přímo na frontě. No a včera jsem právě na mapách koukal, že tahle to už je zrovna teď okupovaná Rusama. No. Ty máš rodinu, máš malou holčičku, máš ženu, jak se na to dívá žena, že jsi takhle vyrazil? Z té první cesty neměla vůbec radost, u té druhé cesty už si říkala, že je zbytečně přemlouvat, protože prostě víš, že tohle je něco, co já ani sám to neovlivňuji, já to prostě musím dělat. Já nevím proč, ale prostě mě to k tomu táhne. Proto jsem tam vlastně šel i po třetí, ale už jsem nešel do ničeho nebezpečného tentokrát, protože přece jenom mám malou a to mi úplně obrátilo priority v životě. I když přemýšlím, že teďko v listopadu nejspíš se podívám na východ Ukrajiny. Uvidíme, jak to dopadne. Zatím to je v plenkách ten plán. Co o tom rozhodne, jestli pojedeš nebo ne? Žena? Ta ne. Ta už ví, že je zbytečně přemlouvat. Ty jsi mluvil o tom, že jsi vlastně trávil nějakou dobu i přímo na základně s těma vojákama nebo s těma dobrovolníkama. To znamená, že to nebyly fotky prostě jenom zvenku, ale vlastně si tam s těma lidma žil. Mě by zajímalo, jak oni se na to dívali, protože některý tě samozřejmě neznali, hlavně ze začátku, když se tam objeví nějaký nový člověk, že jo, který navíc fotí. Ty materiály můžou být samozřejmě použitý jako k různým účelům, že jo, funguje tady propaganda. Teď ty jejich tváře, jako když budou někde vidět, tak je to může dostat do nebezpečí. Jak se k tomu stavili? Ze začátku by moc nevěřili, proto jsem to právě chtěl jít na další dobu. Aspoň ty dva týdny minimálně, jako kdybych neměl full time práci jinde, tak se tam k něm nastěhuju na rok a prostě mezi nimi žiju rok a to by potom byla pořádná práce. Ty dva týdny jsou takový úplný minimum, co jsem si mohl dovolit a myslím, že aspoň ty dva týdny pomohly, protože těch prvních pár dní já jsem mezi nimi žil, schrával jsem s nimi sníh lopatama, jako účastnil jsem se s nimi večeří, koukali jsme spolu na telku, šli jsme něco dělat a podobně, aby se na mě zvykli. Aby mě prostě brali částečně, jako kdybych tam byl prostě jeden z nich. Já jsem vyloženě spal mezi nima, vlastně oni tam měli takový několik velkých místností, kde měli každý svůj postel, svoje zbraně, svoje věci osobní a tak. No a já jsem tam byl jako jeden z nich, měli tam volnou postel, tak tu mi dali a žil jsem mezi nima. A až potom pár dní, potom co jsem tam dostal, tak jsem začal sebou nosit foťák, ale to už oni si taky všimli, že mám u sebe foťák. A trošičku to bylo takový zvláštní, až po těch pár dnech. Oni mě začali úplně ignorovat. Jo. Brali mě jako, že tam prostě jsem a už vlastně se v jejich životě nic nezměnilo, prostě tam byli, dělali si, co chtěli, dělali si svý. A co se týče vlastně fotek některých z nich, to nebyli jenom Ukrajinci. A oni tam mezi nimi bojují i nějaký Čečenci proti Rusům a jsou tam nějaký Rusové proti Rusům. A když jsem je fotil, tak jejich obličeje jsem nesměl někde ukazovat, protože mají ruskou rodinu. Takže z toho by byly obrovský problémy. A nebo SPZ-ky aut, ptal, taky jsem nesměl ukazovat. Takže v tomhle tom jsem musel být opatrný. Byl tam jeden, který mu říkali česky nesmrtelný, to byl právě Rusák, který vlastně proti těm Rusům bojuje už od začátku té války. Pak tam byl ještě několik z nich. A taky. Mám nějaké fotky, ale nesměl jsem nikam dávat, většinou jsem fotil tak, aby jim nebyly vidět obličeje. Když jsem tam byl úplně poprvé v roce 2018, tak jsme byli na těch frontových pozicích s oficiální armádou a tam jsem taky nějaké fotky nesměl použít. Protože to byly vlastně členové oficiální ukrajinské armády, ale Rusko a Ukrajina je tak provázaný, že on i ten Ukrajinec měl členy rodiny v Rusku. Takže tam taky měl jsem fotku jeho, byl asi 40-50 metrů ode mě daleko, jenom jeho záda, ani nebylo poznat, co to je za člověka. Ani i tu fotku mě prosil, ať nikde neukazuju, že prostě ho to ohrožuje. Pomohlo v tomhle směru, že jsi Čech, že jsme jako přeci jenom jako slovenský národ, než kdyby si byl třeba, já nevím, z Francie, z Německa, z Anglie. Vnímali to nějak? Je spíš zajímalo to, že žiju v Londýně a že to budu vydávat anglicky v Londýně. Aha. To je zajímalo víc. A to, že jsem Čech, jo, to trošku pomohlo, hlavně teda v té jazykové bariéře, protože já nevím ani rusky, ani ukrajinsky. A bavili jsme se většinou tak jako lámanou česko-ukrajinskou ruštinou, angličtinou a rukama, takže italštinou. A to pomohlo, ale jako, že jsem vlastně, no i když se nad tím zamyslím, tak při té druhé návštěvě na té základně, tam oni se mě vyloženě i ptali na historii Čech nebo Česka a na 68. a podobně, to je zajímalo a říkali, že vlastně to je to něco podobného, akorát v tom rozdílu, že oni bojují zpátky. Že si to nenechají vzít tak, jak jsme to udělali my v tom 68. No.
No, já trošku už odbočím od té války pryč, je to strašně silný téma. Určitě klobouk dolů, že jsi tam jel, a všem doporučuji, ať se podívají na tvůj web a na ty fotky, protože to má velkou sílu, velkou emoci a nějaký ten náhled do toho, jak to vlastně vypadá, jak ty říkáš, mezi civilisty, nejenom na té frontě. A já jsem se vlastně chtěla zeptat, ty píšeš pro nás, pro Megapixel, pro náš magazín, seriál Mistři fotografie, kde právě mluvíš o hodně slavných tvářích fotky, hlavně tý reportážní. Kdo je tvůj takovej největší vzor, někdo takovej ten top pro tebe, kam ty by ses chtěl dostat? No, kam bych se chtěl dostat, to asi absolutně vůbec není možný, protože to je člověk, který jeho fotografie je tak strašně odlišná od té tradiční evropské školy, že to nemám ani nikdy šanci. Hmm. Ať už kvůli tomu, jak on fotil, i kvůli tomu vlastně, že já tady ty věci v životě nemůžu fotit za prvý, protože už se nedějou, a za druhý, protože povolání mi to neumožňuje, ale pro mě absolutně nejlepší fotograf v historii je Salgado. To byl vlastně první díl, a na tom jsem začal, prostě karty jsem dal hnedka na stůl, prostě nejlepší fotograf podle mě je první díl, a to je prostě člověk, jehož fotka mě absolutně vždycky dokáže absolutně dostat. To, jak on dokáže v té fotce nejenom zobrazit detail, ale v té samé fotce přitom zároveň i ten obrovský rozměr té scény, co fotografuje, to jsem ještě u nikoho jiného nikdy neviděl. Vlastně neviděl jsem nikoho, kdo by byl schopný něco podobného vyfotit, jako dělá Salgado. Další potom by byl asi Serdon McCallen. Toho mám naplánovaného na jeden z dalších dílů. Ten byl výborný. No a další, tak tam by to bylo asi někde mezi Patrickem Chavelem a Jamesem Nachtwayem. James Nachtway je německý fotograf, absolutně vynikající. Má hodně zajímavý film, jmenuje se to Válečný fotograf. Není to teda pro člověka, který by chtěl mít zbytek dne dobrou náladu. A bylo to jeden z, vlastně z prvních, kdo si vyloženě nasadil malou videokameru na svůj foťák a natáčel, jak pracuje. To bylo hodně zajímavý. A ten film je hodně depresivní. To je klasika dneska už, no. To musí být, no. Ty mimo jiný vlastně děláš fotografické kurzy v Megapixelu, převážně teda individuální. O jaký témata je teď v současné době největší zájem? Momentálně bych to viděl asi spíš na nějaký portrétní focení. A hodně lidi zajímá takový ty základy s bleskama, street fotka. Street fotka se v posledních letech hodně rozjela. Protože ona je to vlastně takový druh fotky, který nepotřebuje na ně člověk moc znát, nepotřebuje na ně moc drahou techniku, vlastně stačí telefon a dostat se o to může kdokoliv. Neříkám, že to dělají dobře, ale můžou fotit street. Tam akorát potom k tomu dělat to dobře, to chce za prvý tomu věnovat spoustu času. Jak říkám, já jsem fotil od roku 2015, to neříkám, že to byly dobrý fotky. No to taky trvá nějakou dobu, než se prostě člověk to naučí. Čím víc fotí, tím líp to potom umí. Jako ty kurzy třeba ty, jak na to, třeba máme jak na externí blesky, na to lidi chodí často, protože ty blesky pro spoustu lidí jsou taková španělská věznice, nerozumějí tomu. A přitom to není komplikovaný, stačí se to jenom poslechnout, pořádně to někomu vysvětlit a pak se s tím dá pracovat dobře. Jako člověku stačí jeden, dva blesky a udělá absolutně většinu portrétní práce ve studiu, co se dneska dělá. Jeden blesk a odrazka. Vlastně ono to není složitý. Ono se s tím fakt dá pracovat hodně jednoduše. No. Nepotřebuje člověk mít 7 blesků, 14 studiových světel, 70 softboxů a 3 asistenty. Stačí jeden blesk, softbox, odrazka a nějaký hezký pozadí. A někoho, koho před to postavit. No. A jak vnímáš úroveň současné generace začínajících fotografů? Protože já vedu taky kurzy, dělám to už možná přes 15 let, takže vím, že i ty generace se trošičku jako vyvíjejí, těch začátečníků, protože samozřejmě ta technika je dostupnější, má mnohem víc funkcí, je mnohem víc jednodušší, takže není takový problém udělat dobrou fotku i bez těch znalostí. Vnímáš nějak třeba rozdíl v té úrovni těch znalostí těch začátečníků? Je jedna věc, co se nedá naučit, a to je prostě mít pro toto oko. Když prostě člověk nedokáže pochopit tu kompozici a podobně, tak ta fotka prostě nebude nikdy dobrá. Ale ta technika to určitě usnadňuje, co se třeba týče autofokusu, jako dnešní automatické zaostřování, to kompletně bere práci od toho fotografa, v těch nových strojů, jako je A74 a Z9 a podobný. Jo. Ale že by dnešní fotografé byly nějak horší nebo lepší, než co vidím v minulosti, to zase už určitě bych neříkal. Akorát ty trendy se posouvají někam jinam. V dnešní době prostě letí takový to instagramový, modrá, oranžová, nebo já nevím, dýmovnice v podchodech a masky a podobné tady ty věci. Instagramové fotky, ty hodně letěj, což mě osobně teda absolutně odpuzuje instagramový témata fotek.
já Instagram ani už pořádně nepoužívám, jako já tam nějakých 5000 followerů, což je mi úplně k ničemu, protože stejně ten dosah je tam, že já tam dám fotku a vidí to 30 lidí. Hmm. A tohle to prostě, jo, to dneska letí. Tady ty trendy dneska hodně letí, lidi zajímají prostě ty dlouhé expozice, nafotoshopovaný takový ty falešně letající, znašející se lidi a podobně. Čas se najde někdo prostě unikátní v dnešní době, kde ještě dokáže zachytit fakt pěknou smysluplnou fotku. Nemusí to být ani moment, já jsem hodně zaměřený na ty momentky, nepozovaný, ale nemusí to být ani momentka, prostě fakt zajímavá fotka, občas něco takového najde, takže neřekl bych úplně, že se nějak ta fotka horší v dnešní době nebo lepší. Naopak, jako máme v dnešní době jako krajinářský fotografy, které dělají práci, kterou by ani třeba Ansel Adams nebyl schopný udělat. To trošku je takový rohání ve fotosvětě, říkat, že jsou lepší fotografové než on. Ale jo, on byl výborný na svoji dobu, absolutně úžasný fotky dělal, dneska jsou pořád krásný, ale jsou dneska i fotografové, kteří umí pracovat úplně stejně. Mm. Akorát se prostě ztrácí v tom šumu těch milionů dalších fotografů. No. To souhlasím, no. Si myslím taky, že je to teďka hrozně jako možná těžký v tom, že těch fotografů je právě tolik, hlavně těch amatérských, těch začínajících, který si to teprve vlastně nějakým způsobem oťukávají a zkoušej, ale zároveň si myslím, že je daleko větší potenciál v téhle době se v tom rozvíjet a učit, protože těch možností máme dneska strašně moc, že jo, kromě nějakých jako edukativních článků, který prostě se dají najít po celém webu, že jo, jako v našem magazínu. V našem magazínu, ale samozřejmě nejsme jediní, kdo jako vzdělává na YouTube se dá najít spousta věcí a je to hrozně moc jako jednodušší v tomhle ohledu, bych řekla, že těch informací je hodně vlastně zadarmo dostupných. Už no, to není jenom o tom zaplatit si ten kurz. Přesně tak. Jako skvělí fotografové jsou tady pořád, akorát k tomu přibývá i těch fotografů, kteří prostě nevěnou tomu tolik času, nebo nemají pro toto oko, ale to není špatně. Dokud tě to baví, ať si fotí svý. Přesně tak. Tak jo. Tak tím to asi uzavřeme. Kdo by se chtěl s Ondrou potkat, tak ho určitě často uvidí na naší holešovický prodejně. A nebo na fotokurzech. Nebo na fotokurzech. My ti, Ondro, moc děkujeme, že jsi přišel, bylo to fajn. A měj se krásně. Díky. Tak jo, čau.